Slyšela jste někdy o té slavné vraždě v rodině Třebovických? Obrátil se spisovatel na Velkou Sovu. Ta musela dle pravdy přiznat, že nikoliv. Už je to dávno, dodal Koliha omluvně. O co šlo? zeptala se Marie ze zdvořilosti. Vražda půlročního dítěte tenkrát se o tom dost psalo. Tady v Olomouci? Podívila se Marie. Spisovatel přece jen dokázal zbudit její zvědavost. O ničem jsem neslyšela. Kdy se to stalo? V roce 1987, v srpnu. Aha, odvětila velká sova. To jsem ještě u policie nepracovala. Mě to zajímá, protože má žena u toho byla. Tehdy samozřejmě ještě jako dítě. U vraždy? Byla tehdy u třebovických na prázdninách kamarádila se s jejich vnučkou a v ten den zrovna pobývala u Třebovických v domě. Dodnes se z toho úplně nevzpamatovala.